Karel Kryl je bez pochyby jednou z nejvýraznějších osobností české scény druhé poloviny 20. století a jako jeden z mála možná symbolizuje celou tu dobu, která začínala definitivním odmítnutím socialismu srpnovou okupací v roce 1968, pokračovala normalizačními léty a skončila potom rokem 1989 a začátkem nové svobody nebo budování kapitalismu, jak chceme. V knížce rozhovorů s novinářem Milošem Čermákem se Karel Kryl představuje jako bytostný tvůrce, i když se vyjadřuje nejenom k otázkám, které se týkají jeho umělecké tvorby, jeho vystupování, ale i k otázkám soukromým, k otázkám, hodně je tam otázek a odpovědí, pochopitelně také politických. Karel Kryl se jeví znovu jako vyhraněná osobnost s naprosto jasnými, precizními, jadrně vyjádřenými názory. Ty odpovědi jeho se krásně dokonce čtou, nevím, kolik je v nich stylizace, ale když je srovnáme s jeho písničkami a s jeho básněmi, tak ten jazyk je znovu krásný. Kryl se vrací ke svému dětství, mluví pochopitelně i o nelehkém vztahu ke svému otci, porovnává zkušenost toho otce, který byl jakýmsi vnitřním exulantem v době komunismu, nikdy ten komunismus nepřijal, se svým vnějším geografickým exulantstvím, mluví o tom, jak se postupně dostal k amatérskému divadlu, o tom, jakou náhodou začal vystupovat v divadle Semafor, o létech emigrace, která zdaleka nebyla vždycky lehká, nebyl to život žádné celebrity, o tom, jak pak ukončil spolupráci se Svobodnou Evropou, jednak možná kvůli pracovnímu zatížení, ale i proto, aby vyjádřil svůj kritický názor na tehdejší směrnice, které se týkaly vysílání, a vyjadřuje se k otázkám tehdejšího politického vývoje, které v té atmosféře euforické začátku 90. let byly velmi, ty jeho postoje byly velmi nezvyklé a my vidíme, že se v máločem mýlil a jak byl jeho pohled pronikavý. To můžeme dneska ocenit.